Nedělej to. Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa. Jmenuji Damex a dneska tady mám hru Minecraft. A je tady Minecraft Pocket Edition. Já mám Pocket Edition. A ty taky. Jo. A máme tady pokračování v našem městě a v mém městě. Tak je, už se přepnu. A ty tady jezdila. No, teďka. No. Co to tam vzniklo? Co děláš? Ale... Ty natáčíš? Ne. Jo. Lidi, tady hoří strom, ale to neříkám, to říkám do mýho videa. O, ty už to tady vypálila. Hezky. Já jsem to tam dal ještě jednou. Tady to je moje, jo, to mi nech. A ty enty tady dáme taky hodně. To jsem neměl dělat. To se to stalo. Co to je? Jít pryč od toho města. Cože? Proto jsem chtěla jít pryč. No, to bych taky radši udělal. Ty jsi blázen normálně. Proč? Nedělně blázen. Ale já to už nevypnu, protože už natáčím 10 minut. Tak jo, tak to vypně. Takže... To jsme se zase zabagl. Jinak. Já jsem tady, ani nevím. Skalnice začátek. Hopa, hopa, běžím na... A já se sama loučím. Počkej, ještě to neto. Já jdu... Jo, já jdu za tebou. Bing. Počkej, a já si jenom musím... Vidí mě? Ne, pojď takhle jako ke mně. Vidí? Jo, takže já se sama loučím a... Mávám takhle. Můžu to tady zapálit? Ne, to bych neudělal. Tady, ale ten strom zapálím. A dám tady jedno TNT. To jsem neměl dělat. To jsem to udělal nějakou maličkou děrečku. Ježíš, já pořád točím. Já se taky rozloučím, pojď. Já se jdu... Ne, nedělej to. Já se jdu do mýho města rozloučit. Se jdu rozloučit sem. Takhle, pojď se mnou se rozloučit. Pojď se mnou rozloučit. Počkej.
Ale pojď už. Jsem tady na ulici, k nádraží. Jsem na ulici jménem k nádraží. Což je kousek od mý fontány. To je od fontány směrem k nádraží, to už víš, kde je. A tam je cedulka, jako ulice, cedulka uliční k nádraží. Už jsi se připojila? A jedna. What už jsi tady? Ne, já jsem na ulici k nádraží, to je od fontány směrem na nádraží. Jo, už víš, kde je fontána, doufám. No tak už mě vidíš, že jo. No lidi. Ono se to pořád natáčí. No koukej do kamery, tam kam se koukám já. Na druhou stranu. No stůj takhle. Pokud se vám video líbilo, můžete nechat like, koment, odběr, sdílejte, hlavně odebírejte. Díky za zhlédnutí, mějte se a čus a kus a